Dobrý den. Konec roku se blíží a tak nastal čas bilancování. Jeho zhodnocení se ujaly dvě osobnosti. Starosta Třince Věra Palkovská a generální ředitel Třineckých železáren Jan Čudek. Rok 2013 byl náročný, ale velmi dobrý rok pro město Třinec. Začaly se naplňovat vize a přání občanů města Třince. Kdybych připomenula, konečně se nám podařilo dostavět mimo rovňové křížení Via Ležbice a železniční zastávka začala sloužit lidem. A jsem velmi ráda, že tolik občanů města Třince napříč generacemi železniční zastávka potěšila. Autobusové nádraží vypadá mnohem lépe, mnohé školy získaly nový kabát, začaly se rekonstruovat parkoviště, chodníky a i ty hřbitovy vypadají lépe. Třinec získal v letošním roce i řadu ocenění. Město Třinec bylo oceněno jako obec nejpřátelštější rodině v rámci celé České republiky. Dále jsme získali ocenění nejlepšího hospodáře v Moravskoslezském kraji a zároveň v anketě, kde ve veřejném hlasování získal Třinec nejvíce hlasů a vlastně první, co se týče společenské odpovědnosti. Město Třinec se v letošním roce velmi dařilo, ale to by nebylo možné bez spolupráce a partnerství. A tady patříme velké poděkování představitelům firem na území města Třince, institucí, představitelům Třineckých železáren. Chtěla bych poděkovat i pracovníkům na městském úřadě v Třinci, svým kolegům, protože bez vzájemné spolupráce, partnerství, tyto úspěchy by nebyly možné. Třinec je vůbec zvláštní tím, že na rozdíl od jiných měst a jiných částí České republiky, kdy z médií neustále vnímáme, že jsou stále hašteření, pomluvy, nesnášenlivost, tak na druhé straně naopak tady v Třinci jsme zvykli tvrdě pracovat, jsme zvykli si své vybojovat a v konečné fázi výsledky jsou potom vidět. Jaký byl uplynulý rok pro vás osobně? Hlavně hodně rychle utekl, byl velmi hektický, ale za to mě čeká krásný dárek vánoční, protože moje nejstarší dcera se svou rodinou se po mnoha letech stěhuje z Prahy zpátky do Třince a já budu mít vlastně stále na blízku už nyní svoji vnučku, která je pro mě i pro mého manžela takovým sluníčkem. Co čeká město Třinec v roce 2014? Díky dlouholetému úsilí a spolupráci s Ministerstvem dopravy, Ředitelstvím silnic a dálnic, Českými dráhami začnou významné stavby na území města Třince. Ať už je to obchvat Třince, to znamená stavba přeložky 1.11 od Něbor až po Bystřici, dále rekonstrukce stávajícího nádraží, rekonstrukce páteřní komunikace Jablunkovská 1. máje a Frýdecká. Taky začneme už s výstavbou sociálních bytů, které zapadají do koncepce sociálního bydlení, abychom byli schopni podat pomocnou ruku těm, kteří se dostanou do velmi tíživé situace. No a věřím, že se nám začne postupně naplňovat i téma nového strategického plánu, to znamená proměny Třince, zvelebování našeho města a zlepšování kvality života pro občany našeho města. Co byste popřála našim divákům a obyvatelům Třince do příštího roku? Přeji vám hlavně pevné zdraví, pěkné mezilidské vztahy, ať už jsou to rodinné, sousedské, či na pracovišti, dále dobrou práci, ale hlavně, aby zvítězila tolerance, pochopení, vzájemný respekt nad nesnášenlivostí, nad hádkami a pomluvami. Ať ten nový rok 2014 je dobrý. Vážení přátelé, vánoční svátky jsou pro většinu z nás obdobím klidu, sváteční pohody, radosti z věnovaných i obdržených dárků a také jedinečné atmosféry, která je s těmito křesťanskými tradicemi spojena. Konec starého roku a počátek nového pak doprovází kromě veselí a bouřlivých oslav také zamýšlení nad tím, co se nám v končícím roce podařilo a co bychom měli příště udělat jinak a lépe. Rituály bilancování
a nových předsevzetí až na přelomu starého a nového roku provázejí jak v osobním, tak i pracovním životě. Za celou skupinu Třinecké železárny Moravia Steel mohu s uspokojením konstatovat, že rok 2013 byl opět pro většinu našich firem hospodářsky úspěšný. Kromě pozitivních výrobních i ekonomických ukazatelů v jednotlivých firmách skupiny se podařilo Třineckým železárnám dosáhnout, i když s určitým časovým zpožděním, také na významné dotace, které nám umožní během let 2014 až 2015 dále významně snížit ekologickou zátěž z naší průmyslové činnosti. Týká se to především ovzduší, kde bychom měli během 2 let snížit emise tuhých znečišťujících látek o dalších 30% oproti současnému stavu. Vedle pozitivních dopadů do zlepšení životního prostředí vytvoří naše dosud nejrozsáhlejší ekologické investice také celou řadu nových podnikatelských příležitostí. Kromě toho investujeme do zlepšení našich výrobních technologií další významné finanční prostředky. Celkový objem investic tak během příštích 5 let jen v samotných Třineckých železárnách překročí 10 miliard korun. V dceřiných společnostech předpokládáme během 5 let investice ve výši 4,5 miliardy korun. Osobně jsem velmi potěšen, že se mohu s vámi o tyto dobré zprávy podělit při startu do nového roku 2014 i prostřednictvím kabelové televize. Myslím si, že je to opět velice dobrý základ k udržení vysoké zaměstnanosti v Třineckém regionu, který je na tom právě co do zaměstnanosti, zejména díky naší skupině, nejlépe v rámci celého Moravskoslezského kraje. Závěrem mého televizního vystoupení bych chtěl poděkovat představitelům našeho jediného akcionáře, společnosti Moravia Steel, za to, že umožňuje celé naší skupině firem rozvíjet se a zvyšovat tím vlastní konkurenceschopnost se všemi pozitivními dopady do celého našeho regionu. Děkuji také všem zaměstnancům skupiny Třinecké železárny Moravia Steel za poctivou práci, kterou každodenně, tedy i v obdobích vánočních a novoročních svátků, odvádíte na svých pracovištích. Mé poděkování náleží rovněž našim obchodním partnerům i reprezentantům okolních měst a obcí za kvalitní spolupráci a samozřejmě také občanům celého regionu za podporu a pochopení. Přeji všem vám, divákům kabelové televize, vašim rodinám a blízkým krásné sváteční chvíle a do nového roku hodně železného zdraví, optimismu, úspěchu i osobního štěstí. Třineckým železárnám, které v roce 2014 oslaví 175. výročí svého založení, pak přeji další úspěchy do budoucna, což je významným předpokladem pokračování zvyšování úrovně života obyvatel našeho společného regionu. Na zdraví a štěstí v celém novém roce. Štěstí a zdraví v novém roce vám přeji také já za celou redakci naší televize. Budeme rádi, když nám zachováte přízeň a budete se dívat na Třinecký magazín a navštěvovat náš web v tak hojném počtu jako letos. Ale úplně ještě nekončíme. Po bystřických minutách vás čeká sváteční dárek, to nejlepší z gala večera letošní Zlaté loutny. Na viděnou v příštím roce.